naše palka byla opravdu dobrá. Chtěla bych pochválit Kristýny Elganam homerun. Nakonec se skončilo 29-0, bylo několik tvrdých ran a skvěle jsme běhali po metách. Na rozhodčky nebyl z trochu na začátku schopný trefit do strike zóny, takže se hodně vystávaly mety, což jsem byla ráda, že jsem nešvihla nějaký kraviny, takže dobrý. Zítra nás čeká odložený zápas s Izraelem a zápas s Chorvatskem, takže nás přijďte podpořit.